Dobrý den, jmenuji se Jana Jelínková a jsem vedoucí Q-servisu v autocentru Nevecom. Vozidlům všech značek poskytnou naši mechanici, klempíři i lakírníci prvotřídní služby za skvělé ceny a to vše s využitím moderních technologií. Vyřídíme za vás i pojistné události a nabídnout vám můžeme i náhradní vozidlo. Pokud chcete kvalitní servisní práce za nižší ceny než v autorizovaných servisech, navštivte Q-servis Nevecom.